Jak jsem dobrý říkal, Everest, budil jsem se v půl jedný, jak jsem říkal. To je munice, ty vole. Já odpovím, no tak ne. Pechy zase pustí Javko. Ne. Ne, dobrý den. Mám vypnout proud, hele? Můžeš. Bylo by to dobrý, až půjdeme domů. Tady se někdo posral, doslova. Ale nevím, jak se mu to povedlo na zeď. Kurva, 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 dobrý. Kdo chce zabalit Negra? Kde Negra? Tady? Tohle. Pojďte mi někdo tady seřovat civila. Bocha, chlapík tam jde. Zabiju. Nechy se postará. Tak, Milane, koukni se do kamery, jestli není ještě někde nějaký negr. Víš, jak už můžeme se vyrašovat po to. Tu, flo. To byl civil, víš o tom? Není. Fuck it, zabal ho. Není nikde. Nemůžu, upiklokuju. Milane, pojď zabalit. Pechy, běž to vypiklokovat vedle. Není, to je, nemůže, nepiklokovatelný. Někam mám hodit? Tak tam hoď drill. A někam ho hoď. Víš, to bude. Já pak přijdu vytunit. Já se z těch feši ani piklokovat nemůžu. Předek vyrašovat a se sbírat tam to, co tam bude. Sakra. Vosa před vyserem. Dobrý? Skoro. Jestli ho nešenu, jako teď přetáhnu. Dobrý. Tak mi schovej ho za ten stůl. Prosím pěkně. Tak tady nečekáme tak dlouho. Vybereme ty věci vepředu nebo? Vybereme všechen shit. Takže mod Jammer a předek? Ještě ne. Ještě. Nejdřív tady opravit. Mám. Zopravil sám svině. Videohry jsou díla Satanova? No, já myslím, že určitě. To je stejně lehká otázka, jako jestli je Sobotka debil. Odpověď zní ne. Ale u Sobotky ano. Tak jo, jdeme tam. Počkej. Můžem. Čurč. Posaďte se a prdel. Jaký guard ještě? Ne. Ty vole, ten se posral, ne? Ten... Lehni ty píčo. A lidi vepředu vůbec nic neví. Pojď. Ať vás nevidí ty židi. Zabijeme. Počkej, nejsou poldové u pár koutky? Jsou. Právě a proto říkám, ať vás zatím nevidějí. No to mám buglí, takže u mě to problém. Můžeme taky buglí teďkon. Židi u pár koutky vždycky vysrali. Ale prosím tě. Času dost. Právě děláme trošku něco jiného, než zabírat tu tvoji týru. To je taky důležitá práce. Hop. Já bych řekl, že si to asi můžeme vzít i baťovit, protože tady nic víc není. No shit.
ale píču. To jsou všichni bagly, to bude jenom dva? No shit. Tohle je Ukrainian job. Jo, jasně. Tady jich není 15 jako na tom vole, já nevím. Jdeme. Cože, oni si toho nevšimli? Já všimli, zdráva. Ale až Milana, já jsem proběh vůbec nevěděl. Ten, protože Mel má větší detection risk než ty. No shit, ale já tam proběhnu v oknem, ty vole, nikdo nic. Payday logic. Level to nebude, ale jo, bude to level. No konečně ptáček.